Ale lidi, tak máme 8. května, státní svátek, hodně lidí má dneska volno. Psal mi Vondy se 30, jestli nepojedu na nějaký trip s ním, poslal mi i událost na Facebooku. Původně se mi teda nechtělo, ale venku je fakt nádherně a jede se prý naještět a tam jsou fakt krásné silnice. Takže jsem si řekl, že pojedu. No tak snad nás pojede trošku víc než jen dva, protože zatím je to, zatím jsem tady já teda. Za mnou stojí nějaká mikra, no, Vondy tady ještě není, snad přijede ještě někdo. Aby to stálo za to, tak uvidíme, třeba něco pěkného natočíme, minimálně ta krajina je hezká, že jo. We'll be right back.